Je víkend a s ním přichází nejenom novinky, ale i depresivní fakt, že jde o první adventní neděli. Pokud vám nepřijde nechutný, jak ten čas strašně rychle letí, tak gratuluju. Pro všechny ostatní mám aspoň herní zprávy, protože jak jinak utápět žal vzpomínivosti času, než právě hraním her. Tenhle týden začneme fotbalem a byť to není zrovna moje oblíbený téma, tohle stojí za to. Zlatan Ibrahimovič, legendární švédský útočník, totiž se šokem zjistil, že ve FIFA existuje jeho digitální verze. A to i přesto, že k tomu nedal svůj souhlas. Vyzval tak k prošetření. Vzhledem k tomu, že Ibrahimovič pozoval na fotkách k propagaci FIFA 17, zdá se, že za celou situací nejspíš leží ještě něco jiného. Jedním z důvodů mohou být rozpory mezi top agenty a snahou FIFA jejich působení krotit. Svůj vliv na to může mít i fakt, že EA nedávno podepsalo spolupráci s Davidem Beckhamem ve výši 40 milionů liber. Skoro se zdá, jako by si ostatní hráči uvědomili, že EA je ochotné platit jednotlivcům nemalé částky. Jak spor dopadne, je každopádně otázka. V Brazílii letos v červnu EA prohrálo spor se 450 hráči, kterým tak dodatečně musí doplatit v přepočtu 20 000 korun za každé jednotlivé užití jejich podoby. Na druhou stranu v tomhle případě šlo o konkrétní situaci, kdy brazilská legislativa jednoduše nedovoluje, aby práva na zobrazení vyřizoval svaz, ale musí se domluvit s jednotlivci. Tak či tak šťavnatá situace. Uvidíme, třeba se v příštích letech dočkáme Abrama Zlatoviče. A jak už velí zjevně naše nová tradice, ani tentokrát tady nebudou chybět novinky ze Cyberpunku. A to dokonce hned několik. Za prvé, do obchodu už byly zaslané fyzické kopie hry. Na druhou stranu, jak jsme si vysvětlili už dříve, autoři zdvořivě pracují na obrovském Day One patchi. Hra tak projde ještě řadou oprav. Proč o tom mluvím? Na internet totiž unikly záběry ze začátku hry. Video už je smazané a na autora, který záběry pořídil z ukradeného disku, se chystá žaloba. Další byla 6-minutová ukázka z PlayStation verze, a to jak pro 4, tak i 5. To, že si autoři vybrali pro tentokrát začátek právě za nomády, asi nebyla úplně náhoda. Nakonec to zobrazovaly i uniklé záběry. No a do třetice všeho cyberpunkového jsme se také dočkali updateu ohledně nároků na vaše počítače. Pokud si budete chtít užívat ray tracing, chce to minimálně grafickou kartu RTX 2080 a 16 GB RAMky. Majitelé ADM karet si pak budou muset na ray tracing počkat až po vydání. Minulý týden měla premiéru PlayStation 5. Jak jste si nejspíš všimli, už je teď všude beznadějně vyprodaná. Sony sice slíbilo, že se pokusí dodat další kusy do obchodů ještě před Vánoci, ale české obchody stále opatrně slibují únor 2021 a možná i později. Svoji zásluhu na tom mají také překupníci. Jedna taková přeprodejní skupina byla v Británii schopná nakoupit na 3500 kusů konzolí. Povedlo se jim to díky botům, kteří vyčmuchali zvýšený zájem trhu a dokázali tak objednat dostatečné množství kusů rychleji než ličtí zákazníci. Momentálně se tak cena konzolí od překupníka pohybuje kolem 20 000 korun a výš. Nezdá se, že by se z toho ale Sony dělalo hlavu. Nakonec na Twitteru se chlubí, že tohle je jejich nejlepší start konzole. Konkrétní čísla zatím firma neodhalila, ale spekuluje se kolem 2,5 milionu prodaných kusů. Během prvního kvartálu 2021 pak Sony očekává, že se prodá dokonce až 7,5 milionu. Další stálicí posledních pár týdnů tvoří i klasicky Assassin's Creed Valhalla. Jak se ukázalo, japonská verze hry totiž postrádá krev. Ubisoft to nejdřív svalil na ratingovou společnost, pak ale pod tlakem přiznal, že je to chyba vývojářů. Tak už se prý teď pracuje na nápravě. Druhá zpráva potěší všechny, kterým se zalíbila minihra jménem Orlok. Ubisoft plánuje fyzické vydání téhle hry v kostky, u které mimochodem nejde o žádnou dobovou zábavu. Reálné deskovky, co se nám po vikinzích dochovaly, totiž způsobovaly technické problémy. A tak si autoři raději vytvořili něco vlastního. Kdy se ovšem fyzického Orloka dočkáme, to ještě nevíme. No a třetí je čistě technická záležitost. Valhalla se totiž dočkala prvního velkého updateu. Má mezi 4 až 5 giga v závislosti na platformě a přináší tunu vylepšení. Jak po grafické stránce, tak i opravy známých bugů a glitchů, ale třeba i vychytávky v rámci hratelnosti. Například odteď se vám zobrazí názvy budov ve vaší vesnici i pomocí Odinova zraku. No,
to už je zase všechno. Já vím, těch novinek by se sem dalo narvat víc. Jakože třeba začaly podzimní slavy na Steamu, nebo že Red Dead Online bude od prosince samostatnou hrou, anebo že si v Crusader Kings můžete konečně udělat vlastního panovníka. Ale jako vždycky musím to držet v nějaký rozumný dílce. Doporučuji tak mrknout na náš web, kde ostatně najdete i recenzi na Black Ops Cold War. A nebo, jestli preferujete videa, tak si pusťte naše Call of Duty hraní tady na YouTube. A když už vám říkám, co dělat, tak hoďte i odběr, ať vám tyhle pravidelné novinky neutečou. A taky choďte brzo spát a jeste zdravě a čau.